Posloucháte projekt Duchovní audioknihy, dílo Rudolf Steiner Před bránou duchovní vědy, přednáška Život duše v Kámálovce. Jaký je pobyt člověka mezi smrtí a novým zrozením? Smrti se neprávem říká starší brat spánku, neboť mezi smrtí a spánkem je určitá příbuznost. Právě tak je mezi oběma i značný rozdíl. Co se děje s člověkem od okamžiku usnutí do okamžiku probuzení? Tato doba se nám jeví jako stav jistého bezvědomí. Vynožují se nám jen řídké, mnohdy zmatené, někdy jasnější vzpomínky na snivé vědomí. Pokud chceme spánek chápat správně, musíme si vzpomenout na jednotlivé články lidské bytosti. Člověk je zložen ze 7 článků. Z nich 4 jsou zcela vyvinuté, 5 jen z části. 6 a 7 jsou zatím pouze zárodkem vlohou. Rozeznáváme teda takzvanou nižší čtvernost, teda fyzické tělo, které vnímáme vnějšími zmysly, eterické tělo, které jemně září a proniká tělo fyzické, nositel života, astrální tělo, cítivé, nositel cítění, žádostí, pudu a tak dále, tedy nositel vědomí, a já, nositel sebe vědomí, v tomto já je obsažena vyšší trojnost. Tedy duchovní já, manas, z části vyvinutost, z části v zárodku, životní duch, buddhy, a duchovní člověk, atman. Tyto poslední dva jsou pouze v zárodku. V prostoru, který člověk zaujímá v bělém stavu, má svoje 4 nejspodnější články. Éterické životní tělo přesahuje trochu na všech stranách tělo fyzické. Astrální tělo vyčnívá o 1,5 délky hlavy nad fyzické tělo, obklopuje ho jako mrak a mizí směrem dolů. Když člověk spí, zůstává na lůžku fyzické a éterické tělo. Obě zůstávají spojené jako zadne. Naproti tomu nastává uvolnění astrálního těla. Astrální tělo a lidské já jsou doslova vyzvednuty z těla fyzického a éterického. Protože se všechny city, představy a tak dále dějí v astrálním těle, které je však nyní mimo tělo fyzické, upadá člověk do bezvědomí. Neboť aby byl člověk vědom sám sebe, potřebuje v tomto hmotném životě fyzický mozek jako nástroj, bez kterého nemůže být vědomou bytostí. Co dělá v noci uvolněné astrální tělo? Jasnovidec může pozorovat, jak se toto astrální tělo v noci stará o spícího člověka. Vykonává tedy určitou práci, úlohu. Nevznáší se, jak se často učí nečinně, lenivě nad člověkem, ale je ustavičně činné na jeho fyzickém těle. A co dělá? Fyzické tělo se ve dne unaví, opotřebuje, tato únava opotřebení se působením astrálního těla v noci opět nahradí. Astrální tělo nahrazuje ve fyzickém těle spotřebované síly. Odtud pochází nutnost spánku a jeho hojivé účinky, občerstvení a osvěžení. Později se zmíníme, jak je tomu se sny. Jinak je tomu, když člověk zemře. Tehdy se od fyzického těla oddělí nejen astrální tělo a já, ale i tělo éterické. 3 články, můžeme také říci tato 3 těla, vystupují z fyzického těla a zůstávají ještě jistou dobu po jeho smrti spolu. Spojení, zejména poblíž srdce, která je mezi éterickým a astrálním tělem na jedné straně a tělem fyzickým na straně druhé, se uvolní v okamžiku smrti. V této chvíli je tam možné pozorovat jakýsi záblesk a pak éterické tělo a astrální tělo spolu s já se vysunují nad hlavu. Okamžikem smrti nastává pro člověka něco pozoruhodného. Na krátký čas si člověk vzpomíná na všechny zážitky právě uplynulého života.
Celý minulý život pred ním vyvstane jako veľký obraz. Za života se něco podobného přihodí člověku len ve velmi řídkých případech, a to tehdy, když upadne do nebezpečí smrti nebo do velkého strachu. Tak například tonoucí nebo člověk, který se zřítil z výšky, vidí v okamžiku nadcházející smrti před sebou celý svůj život. Jiný podobný obraz je například při brnění některého údu. Příčinou těchto úkazů je uvolnění eterického těla. Pokud brní například prst, vidí jasnovidec vyčnívat z prstu útvar, jako by dlouhý prst. To je část eterického těla, které se na tomto místě uvolnilo a vyčnívá ven. V tom také spočívá velké nebezpečí hypnózy, protože s mozgem se děje totéž jako s prstem, který brní. Jasnovidec vidí na obou stranách hlavy vyčnívat eterické tělo v podobě dvoch laloků. Pokud se hypnoza opakuje častěji, vzniká v eterickém těle hypnotizované osoby sklon uvolňovat se, co za sebou přináší velké nebezpečí. Takoví jednotlivci se stávají nesvobodnými, snivými, dostávají návaly závrati a tak dále. Obdobné uvolnění celého eterického těla nastává v nebezpečí smrti. Eterické tělo je také nositelem paměti. Paměť je tím lepší a vypěstovanější, čím jemnější je eterické tělo. Pokud eterické tělo drží pevně ve fyzickém těle, jako u obyčejného člověka, nemohou jeho záchvěvy dostatečně působit na mozek a přijít k vědomí, protože fyzické tělo přehlušuje svým hrubším chvěním ono jemnější. Ale v nebezpečí smrti, když se eterické tělo uvolňuje, přichází tyto osvobozené vzpomínky do mozgu. Před duší umírajícího stojí na okamžik celý minulý život. V okamžiku uvolnění eterického těla vystupuje všechno, co se do někdy vepsalo. Odtud se berou oni vzpomínky bezprostředně po smrti. Pak ještě nějakou dobu trvá, než se od eterického těla oddělí tělo astrální a já. U obyčejného člověka se eterické tělo postupně rozptyluje, zaniká ve světovém éteru. U člověka nevzdělaného, stojícího na nízkém stupni, postupuje toto zanikání eterického těla pomalu. U vzdělance rychle. U okultního žáka opět pomalu, a to tím pomaleji, čím výše se vyvíjí. Konečně nastává doba, kdy eterické tělo již nezaniká. U obyčejného člověka zde máme už dvě mrtvoly. Mrtvolu fyzického těla, mrtvolu eterického těla. Zbývá ještě astrální tělo a já. Musíme si uvědomit, že celé dnešní vědomí člověka závisí na jeho smyslech. Představme si, jaký zcela jiný toto musí být nyní stav vědomí. Představme si, jak postupně mizí všechny smysly. Temnota nastává po ztrátě očí, bezezvučnost po ztrátě sluchu, po ztrátě hmatu není ani zima, ani teplo. Když teď veškeré fyzické orgány odumřely, co zbývá z toho všeho, co oživovalo duši, co naplňovalo denní vědomí, za co jsme děkovali tělu od rána do noci, nyní, když veškeré orgány chybí? Když si uvědomíme tuto okolnost, pochopíme, jaký je životní stav určitou dobu po smrti, když člověk odloží ony dvě mrtvoly. Tento stav nazýváme kamaloka, to je místo žádostí. Nepředstavujme si to však jako nějaké místo vnějšího světa. Všude, kde jsme, je i kamaloka. Neustále nás obklopují a žijí kolem nás duchové zemřelých. Fyzickému člověku jejich přítomnost ale uniká. Máme otázku, jaké cítění má zesnulý, jak vnímá. Znázorní nám to prostý příklad. Nikdo jí s chtivostí a se skutočným požitkem. Jasnovidec u něho vidí v horejší části astrálního těla uspokojení z požitku jako hnědavě červený myšlenkový útvar. Tento člověk zemře, ale uchová si žádostivost a chtivost po požitku.
Hmotné lpí pouze na hmotném jako na podkladu požitku. Musíme mít patro a jazyk, abychom mohli jíst a chutnat. Požitek a chtivost jsou však něčím duševním, proto zůstávají i po smrti. Člověk však nemá možnost tuto chtivost uspokojit, protože mu chybí příslušné orgány. Podobně je tomu se všemi požitky a přáními. Někdo touží po krásném seskupení barev, chybí mu však oči. Jiný po harmonické hudbě, chybí mu však uši. Jak si toto duše po smrti uvědomuje? Jako poutník, kterého na poušti týrá palčivá žízeň, bloudí a hledá pramen, z kterého by se mohl napít, z kterého by mohl žízeň ukojit, tak trpí duše palčivou žízní po požitku. Ak nemá orgány, kterými by mohla svoje touhy ukojit. Všechno musí postrádat. Proto je označení palčivá žízeň v úvodzovkách velmi případné. A právě tím se projevuje stav káma lóky. Některé náboženské soustavy ho nazývají očistec. Není to trýzeň pocházející zvenčí, nýbrž jsou to muka nesplnitelnosti požitků, kterých je duše ještě schopná. Proč musí duše trpět touto trýzní? Aby si člověk pomalu odvykal smyslné žádosti a přání. Aby mohl odpoutat duši od hmotné země a očistit se. Když tohoto dosáhne, je doba tohoto očišťování této káma lóky u konce a duše stoupá do devachanu, to je z nebe. Jak prožívá duše svůj život v očistci? Člověk prožívá v káma lóce celý svůj život ještě jednou, ale prožívá ho naspět. Prochází dobou celého svého života od hodiny smrti zpět k narození, den za dnem, měsíc za měsícem, rok za rokem, prochází všemi zážitky, událostmi a skutky. Smyslem je, aby se člověk při každé události zastavil a odvykl si zpět na hmotné tělesnosti. Člověk tedy ještě jednou prožívá všechny prožitky, ale tak, že strádá a tím si zvyká odpoutávat se od fyzického světa. Když tak projde celý svůj život až k narození, pak teprve může, řečeno biblickými slovy, vejít do království nebeského, čili jak praví Kristus v uvozovkách, nebudete-li jako dítky, nemůžete vejít do království nebeského. Všechna slova evangelií jsou velmi hluboká a člověk se ji učí chápat, když vniká ponenáhlu do božské moudrosti. Je nutné, abychom zdůraznili jednotlivá okamžiky z tohoto života v očistci, neboť jsou zvlášť důležité a poučné. K různým citům, které se v člověku významným způsobem uplatňují, patří zejména zvláštní cit, zmysl probytí, cit života, radost ze života vůbec, vědomí možnosti žít ve fyzickém světě. Nemít vůbec fyzické tělo je proto zvrchované strádání. Až nyní snad pochopíme hrozný osud a strašlivá muka těch nešťastníků, kteří odcházejí ze života sebevraždou. Při přirozené smrti je oddělení čí těl poměrně lehké. Při mrtvici nebo při jiné náhle přirozené smrti se ve skutečnosti připravuje toto oddělení vyšších článků už dlouho předtím. Oddělují se proto snadno. Strádání fyzického těla je pak velmi malé. Ale u sebevraha je všechno zdravé a drží pevně pohromadě. Při takovém násilném náhlém oddělení těl pak vzniká bezprostředně po smrti silná touha po fyzickém těle, která mu způsobuje strašlivé utrpení. Sebevrah si způsobuje hrozný osud, cítí prázdnotu. A nyní začíná hrozné hledání fyzického těla, které tak náhle ztratil. K tomuto stavu se nedá nic přirovnat. A leckdo by řekl, že je to člověk, kterého život omrzel, kterému na něm už nezáleží. Jinak by si ho přeci nevzal. To je ale klam, neboť právě sebevrah lpí až příliš na fyzickém životě.
Protože mu však tento život odepšel uspokojování žádaných požitků, například následkem změněných poměrů, jde raději na smrt a proto je jeho touha po fyzickém životě tak silná. Život v očistci však není pro všechny lidi tak těžký. Komu méně záleželo na materiálních požitcích, pro toho přirozeně není těžké odvykat si nemít touhy. Ale i takový člověk musí opustit fyzický život, neboť pobyt v očistci má ještě jiný smysl. Člověk za svého života nedělá jenom věci, které mu působí požitek, nýbrž žije pohromadě s jinými lidmi a bytostmi. Vědomě či nevědomě, úmyslně či bez úmyslu, způsobuje lidem i zvířatům radost i bolest. S tím se opět setkáváme po smrti, když procházíme kamalokou očistcem. Člověk při svém zpětném prožívání právě ukončeného života dospěje na místo a chvíli, kdy jiným bytostem například způsobil bolest. Tedy dal pocítit bolest jiným. Nyní musí tutéž bolest vytrpět ve vlastní duši. Všechna muka, která jsme někdy způsobili některé bytosti tady na zemi, musíme opět prožít ve vlastní duši. Doslova se ocitáme v člověku nebo v bytosti, kterým jsme způsobili bolest. Nyní teprve poznáváme, co tyto bytosti naší vinou vytrpěly. Teď musíme tato muka a bolesti sami prožívat. Tomu se nelze vyhnout. Není to však snad působení karmy, osudu, ale pouhé odputávání se od pozemského očistce. Zvláště strašlivo se stává doba kamaloky pro vivi sektora. Nechceme snad kritizovat to, s čím se setkáváme ve světě. Avšak můžeme chápat, jak moderní člověk mohl dojít až k takovým věcem. V středověku by něco podobného nikdo nevymyslel. Každý lékař by totiž pokládal za největší nesmysl ničit život, aby ho mohl studovat. Ještě ve středověku byla značná část lidí jasnovidná a viděla, jaká je u nemocného závada a co mu chybí. Tak například Paracelsus viděl do fyzického těla člověka. Bylo však nutné, aby nadešla doba materiální kultury, kdy lidstvo ztratilo jasnovidné nazírání. S touto nemohoucností se setkáváme také u dnešních lékařů a jedním z důsledků je právě vivisekce. Tak ji můžeme chápat, avšak nikdy neomlouvat nebo ospravedlňovat. Avšak následky takového života, ve kterém člověk způsoboval jiným bolest a muka, se dostavují neodvratně. Vivisektor musí po smrti sám do nejmenších podrobností prodělat všechna muka, které způsobil zvířatům. Jeho duše doslova vězí uvnitř každé bolesti, kterou působil. Naprosto ho neomlouvá, že si snad počínal bez úmyslu, že tak činil v zájmu vědy, nebo že měl přitom takzvaný dobrý úmysl. Zákon duchovního života je neoblomný. Jak dlouho zostává člověk v očistci? Četinu svého pozemského života, který by měl vlastně trvat asi 75 let. Podle toho pobývá člověk v kamalouce průměrně 25 let. A co se pak děje dál? Astrální těla lidí se velice liší barvou i formou. Astrální tělo člověka, který stojí na nízkém stupni, je protkáno všemi možnými útvary nízkých pudů. Červenavě šedivým vyžarováním a formou se příliš neliší od jistých zvířat. Celá jinak je tomu však u člověka vzdělaného nebo u idealisty, například Goethea a Schillera, nebo u svědce, jakým byl svatý František z Assisi. Tito lidé si mnohé odříkali, zušlechťovali své sklony, pudy a podobně. Čím víc člověk pracuje na svém já, sám na sobě, tím větší zážení vychází z modravého, kulovitého útvaru v čele ze středu našeho já. Tyto zážitci výrony jsou síly, kterými člověk dostává astrální tělo do své moci. Proto lze říci, že člověk má dvojí astrální tělo.
Jedna časť zůstává proniknutá s výžecími žádostmi a druhou si člověk vytváří svoji vlastní prací. Když člověk prožil dobu očistce, kámaloky, je zralý, aby povznesl ušlechtilejší část astrálního těla z nižší části. Tato nižší část zůstává zpět a co člověk sám ze sebe udělal, to stoupá výše. U divocha a u člověka, který stojí na nízkém stupni kultury, zůstává opožděna velká část astrálního těla. U vzdělance méně. Když umírá světec jako svatý František z Assisi, zůstává z nižšího astrálního těla zpět velmi málo. Mocné vznešené astrální tělo takového člověka vstupuje z hůru, protože hodně pracoval na svém zušlechtění. Nižší astrální tělo je pak třetí mrtvolou, kterou za sebou člověk zanechává. Jsou to však jeho nižší pudy a sklony, které ještě nepřeměnil. Třetí mrtvola se pohybuje v astrálním prostoru, vychází z ní mnoho škodlivých vlivů. Tato třetí mrtvola, toto nižší astrální tělo, je druhým úkazem, se kterým se lze setkat ve spiritistických sezeních. Astrální mrtvola se uchovává dlouho a může se i projevit prostřednictvím média. Lidé si často myslí, že je to zemřelý sám. Ve skutečnosti je to ale jen jeho astrální mrtvola a ta je schránkou, která obsahuje nižší pudy a zvyky. Může dávat odpovědi na otázky a poučovat i mluvit rozumně do té míry, do jaké byl nižší člověk rozumný zaživa. Na základě této skutečnosti vzniká mnoho záměn. Nápadným příkladem tohoto druhu je spisek spiritisty Langsdorfa, ve kterém tvrdí, že se setkal s Helenou Petrovnou Blavatskou. Na Langsdorfa působí idea znovu vtělení jako červená látka na býka. Nejraději by vynaložil všechno, aby tuto nauku podšel. Nenávidí Helenu Petrovnu Blavatskou, protože toto učení hlásala a šířila. Langsdorf v tomto spisu píše, že se vyptával Heleny Petrovny Blavatské, která mu řekla, že nauka o reinkarnaci je falešná a že lituje toho, že tuto nauku hlásala. To všechno může být správné, jenže Langsdorf se nevyptával Heleny Petrovny Blavatské samotné, nýbrž jejího nižšího astrálního těla, které citoval. Že tak mrtvola nižšího astrálního těla Blavatské odpovídala, je pochopitelné, když víme, že Blavatská na počátku svého vývoje ve spisu odhalená Isis skutečně nauku o reinkarnaci zavrhovala a potírala. Stoupala sice ve svém poznání, nicméně její omyl zůstal v jejím astrálním obalu. Tato třetí mrtvola, tento astrální obal se rozkládá pomalu. Je důležité, aby se úplně roztýlil do doby, než člověk sestoupí k novému vtělení, jak tomu také ve většině případů je. Poslouchali jste projekt Duchovní audioknihy. Četl Miloslav Hošek. Prosím, podpořte naše úsilí darem. Děkujeme.